tam jo, můžu dobrá, jedu doprava. Jo, kam? Díky, na noči. No. On tam má hečkome, takže v háji. Jedu na KV2. Nejdřív zabijem ty MK, pak KV2. Tak já ji tady trošku pokryju. Jau! Ona jde pomoct tomu AMXu. Sakra, jsem to zase cinkl! Jo, dobré, teď zabijem KV2. Kalibr, nestřílej to AMXko, sakra! Nestřílej to ty vlastně, ty žalde! Já jsem dal jenom jednu. Hoši, nestřílejte do AMXka, nestřílejte do něho. Dobrý, je vystřelen. Okej, já budu. Nejdřív KV2. Pak si za AMXkem pohrajem. To, ale no, předáce ne, proto. Nech ty ho na hubu. Počkejte na mě, Hoši. Jo, možu tam tě, jo. Mora, tak to jsem zrovna slyšet nechtěl, ty vole. Já ho převrátím na strechu, čekej. Pojď. Kamo, jdem se točit. Ne, kamo, tady. Já se nemůžu ani pohnout, jinak chci. Já, teda. Počkej, já se jako ne, víste. Ty bose. Proč jsi nezastřelil kalibr? Protože utíkal. Já jsem chtěl dát pasy. Jo, to se ti fakt povedlo. Jsem chtěl dát pasy a trefilo přímo do zadku do motoru. To jsou plány. To má motor vepředu, ale to je jedno. Do posádky spíš. Beci to si to SRVM. To jsem dal jemku. Pas. Dobré, on má pásy v motoru, jo? On má určitě pásy v motoru, dobrý. Ježišmarja, tak jsem to řekl špatně, prosím tě. Kde je Vuka, sakra? Co? Pozor. Kalibre? Jedna otázka. Máš na té 8.5 vybavení? Půl neposlouchá, jde do prdele. Přidat na vaši černou listinu, ano. Vyloučit statické jednotky. Ty si ho vážně dal na bolest za to, že neposlouchá? Jo. A když si vemu Artinu? Tak si tě dám na black. Ho, musím jít koupit Artinu, čekej. Adamko. Jsi šel šekat, Adamko. Víš, že mám tento replay nahraný, jak jsi říkal, že tam ošukáš tu 12 tunu. Proč on je na black? No a bude to za měsíc na YouTubeku.